Dobrý večer, tady Miky. Chtěl bych vám říct zase nový tip. Jde jeden chlapec do lékárny a jde si koupit kondom. A ptá se prodavačky. Prosím vás, máte melinkový, banánový a jahodový a existuje i ananasový? Teď prodavačka na něho kouká, on kouká na ní a náhle zaklepe starší pán za ním na rameno a říká mu: Ty chlapče, ty chceš jebat, nebo si udělat kompot? Tady ten vtip nám dala Martinka Gerlachová. Strašně moc děkujem a chtěli bychom vám říci, jestli chcete se svěřit nějakou láskou a stydíte se to říct, nebo jestli máte nějaký problém a nechcete se sami svěřit, o to jsme tady my. Řekněte nám, my vám rádi pomůžeme a řekneme to za vás. Tady ten tip je od Martinky Gerlachový. Děkuji strašně moc a mějte se hezky. Čau.